Já mají tu chodem a hlavu, šéf. Támhle kousek na kapotě. Co si o to myslíte? Že už jsem na to možná moc starý. Někdo se mi jde, šéfe. To nám tak scházelo. Doufám, že to není někdo ze zhora. Škola Trivis, přebíráme to. Hlavně zůstaňte při vědomí. Je to hodně zlý? Ne, není to tak hrozný. Country like Merle, country like Loretta, that honky tonk girl, country like town.